takže čau, jsme právě na letiště. Chystáme se odletět do Milána a jíme tady ještě nějakou poslední bagetu vietnamskou. A tak, něco, co bys dodala? Máme spoustu času, vyrazili jsme úplně akorát, možná trochu dřív. Jsem ready na kafe, takže si dám ještě kostu před odletem. A ještě kostky. Musím dodat, že tady ta bagetka, to je vážně něco teda. Škoda, že to nedělá normálně v Praze nebo ve Vary. Asi to vyfotím a pošlu do Kuanky, jak se to dělá. Takže jsme dorazili do Milána, teď momentálně prozkoumáváme místní metro, kde jsme si koupili lístek v automatu. Já si přijdu úplně jak z filmu Absurdistan tady, jako kdybychom se ocitli. A musíme někam jinam, nevím kudy teďka, pak jsou. Já se jenom koukám se. Dali chálku v Mekáči, která je zaznamená taky. Měla tam takový mini pici. No. Místo hermelínku u nás třeba. Tak tam bylo jaký... Pičety. A jako bylo to dobrý. Jsme dojeli na ubytko, který je jakoby takový basic. Hodně basic, ale jsme šťastní, protože jsme to málem nestihli. Protože zavírali o půlnoci prostě a po půlnoci bychom už se sem nedostali a potkali jsme týpka zrovna, když se přicházeli, že ho z té recepce a on teda, a jakože to jste vy, no tak nás teda ještě ubytoval, ale dorazit třeba o 5 minut později, tak prostě spíme na ulici, jakože for real, což by nebylo úplně fajn, že jo. Potvrzuji. Takže nakonec všechno tak, dobrý. Je tomu tak. Takže vlastně tohle je blahobyt pro nás. Jo, takže se můžeme krásně vyspat, nemusíme spát venku v zimě. A ještě. Tohle speciálně pro Klárinku, tohle video, asi. Řekla. Podívej, co máme. Bira Moretti. Takže napijem se i za tebe. Yes. Jsme vyšli tak okolo 9. hodiny ven. Dali jsme si snídaní, takový kafe a jeli jsme metrem tady do centra. Teď jsme tady na Castle of Milan, což je obrovská stavba, úplně obrovitánský. Jsme vlastně teďka přišli jakoby zvenčí sem dovnitř, to je takový dvorek. A je to prostě asi největší věc, co jsem kdy viděl. Takže za mě jako hodně dobrý. No. Uvidíme, co dál, projdeme si tady nějak tu centrum a uvidíme. Takže teďka hledáme nějaký místo, kde si dát drink. A vyšli jsme už z toho hradu. A jdeme tady ještě nějakou ulicí, kámo. Až najdu místo na drink, tak si dáme. Doufám, že tady bude... Nádraží. Nádraží? OK, tak je to nádraží. Ale já doufám, že tady budou mít tu Japanese, protože ten bych si dal. Jakoby v kapse už jsou meritky. Co víc chtít? Tady asi dáme ten drink. Takže jsme se konečně dostali na ten drink, teda Negronis, jak se to jmenuje? Negronis Paliato. Yes, tak přesně to jsem si dal já. Byli jsme se podívat ještě v té, jak se to jmenuje, Basilica della Grazia. Santa Maria della Grazia. Prostě pěkná taková bazilika, ale tam měl by hlavně teda obraz poslední večer, kam jsme se nedostali, protože jsme nevěděli, že se to musí rezervovat. Ale jinak jakoby pěkný to tam bylo. Ale já jsem měla aspoň šance vidět obraz od Caravaggio, který ho zbožňuju a za to jsem velice ráda. A teď jsme si šli dát konečně první drinky. Jo, mimochodem dneska slavíme naše první výročí. Celý jeden rok jsme spolu. Takže jsme šli na drink a bohužel nemají, zatím jsme teda nenašli Japanese, ale já mám tady Yellow Lady. Je tam gin a je tam nějaký něco banánovýho.
je to velice dobré. Jenom mě zklamalo teda někdo nespagliato, který spagliato. Myslím, že tomu nerozumím, ale tak, no. Takže zatím. Tak jsme dorazili k této úžasné katedrále Duomo di Milán. Tenhle je svatý Václav. Jsme na Václaváku, bitches. A je to prostě naprosto dokonalá stavba. Konečně jsme objevili Japanese. Tady v nějakým baru. Ne v ledajakým baru. Jmenuje se Nabucho. Takže jsme šli na Bubucho. Hey baby, jestli chceš na Bubucho, tak volej. Takže dobrý den, ahoj, jsme tady v Miláně. Já bych vám chtěl ukázat, že tady se víno musí pít, je to jak v Americe. A pijeme to takhle ze sáčku. No, poznali byste, že to je víno? Já osobně teda ne. Tak, a teď se pomalu a jistě dostáváme k moderní části Milána. Tamhle vzadu můžete vidět ty veliké budovy, možná mrakodrapy, nevím, jak bych jinak bych to nazvala, ale tohle jsme tady ještě neviděli. Takže až se tam dostaneme, tak dáme vědět. Tak tady točíme ještě jeden vlog na moderní část Milána. Což je pro nás úplně uchvatné a překvapující. Což je prostě pro nás Čecháčky naprosto jakoby jak v Americe. Totálně, ještě tady pijeme potají víno v takovémhle krycím obalu. Někdo iš nic netušit. Best of. Cože? Vy jste v Miláně? Jsme.